Štohovo údolí byla turisticky vždy velice významná obec. Samozřejmě se to ještě navýšilo kolem toho přelomu, kolem toho roku 1898, kdy se postavila trať, trať z Růžodolu do Tepličenau. Byla to trať, která se stavila 2 roky. A na to, jaké množství tunelů, jaké množství viaduktů je tady třeba jenom na území naše, nebo na katastru naší vesnice, tak už jenom tohle je zajímavé si projít, nebo si to projet i tím vlakem. Tahle vesnice byla zajímavá také betlémářstvím a samozřejmě i svojí polohou, protože je to velice hluboké údolí a toto údolí bylo velice zajímavé, nebylo vůbec zalesněno. Až nyní, když se návštěvník prochází tudy, tak zjistí, že ty svahy zalesněné, že to původně byly políčka, protože ještě občas uvidí ty původní meze. Já tady v Krištofově údolí mám strašně rád ten střed té obce, kde je lidově barokní nádherný kostelík, který opravdu je jeden z unikátů se svojí dřevěnou zvonicí. Je velice dobře udržovaný. Ve faře tohoto kostelíka je keramická dílna mistra Lady, kam si návštěvníci můžou zajít, koupit něco z jeho velice, velice nádherných výrobků. Potom je tady hlavní věc, myslím si, Krištofova údolí je výstava betlému, muzeum zdejší, ano, a v zimním období, o ten advent a ještě v tom lednu většinou, je to betlémek mistra Jíry, to je věc, která je, myslím, naprosto mimořádná, protože Josef Jíra, jak víte, je jeden z našich nejlepších současných malířů, a jeho betlém je velice, velice zajímavý. Jinak tato vesnice je dlouhá 6 kilometrů, už sama o sobě stojí za procházku, protože architektura této vesnice, jsou tady předsádkové domy, je velice, velice nádherná. Pravda je, že by asi se měla trošku víc pohlídat, ale myslím urbanisticky, protože tady došlo k pár věcem, které by tu asi být neměly, ale snad se to časem spraví. Je u této vesnice také výhoda turisticky v tom, že je vzdálená, já nevím, lesními cestami 5 nebo 6 kilometrů z Liberce, že se dají dělat i hezké pěší túry tady a současně je také zajímavá pro cyklisty. Je to na trase na Ještěcký hřeben. Jak se vůbec pustil do tohohle betlémaření nebo schánění betlému? Tak já, když jsem sem přišel jsem coby chalupář, tak jsem se postupem času dozvěděl, že tady existovaly betlémky, že tady existovali betlémáři. Pak jsem se tady potkal s Mirkem Kuchtou, tehdejším starostou, vynikajícím člověkem, bohužel již není mezi námi. A tak jsme se pomalu domlouvali o tom, že bychom na těch betlémech měli začít dělat. Potom, protože Mirek měl samozřejmě trochu víc práce jako starosta tehdejší tady, tak jsme se do toho pustili s manželkou a Mirek vypomáhal, když byl volný čas trochu. A nakonec jsme se dopracovali k tomu, co tady vidíte. Problém byl jiný. Tyto betlémky naposledy stály, byly to betlémky stavěcí a naposledy stály tak někdy v tom roce 42 asi, protože tady převaha obyvatel německých, takže chlapi tehdy v té době kopali většinou za Wehrmacht někde po Evropě, že ano. Ty ženský to se stavit neuměli a nakonec to končilo prostě tím, že ty betlémky ležely někde na těch půdách nebo v těch kůlnách. Po roce 45, já, protože jsem takový lehce úchylnej na to sběratelství, tak
Mám například doma evidenci našich obyvatel z roku 46. Když se rozhodnu, že vyndám cizince z roku 46 zde bydlící, tak přátelé, vyndám 32 Rumunů, vyndám 18 Bulharů. Kde se tady ti lidé vzali, vůbec netuším. No, k tomu, když si přemyslíte potom Ergáčka, slavné rabovací gardy, vidíte, že se pak tady sešla asi dost vybraná společnost a byl to také konec našich betlémků asi. Protože to, co jako vidíme, to je zhruba tak třetina toho, co jsme tady měli. Já jsem byl velice překvapen, když jsem na to koukal, jak je to obrovské množství. Já to jsem netušil, že koukám na třetinu našich betlémků, tak zhruba. A říkal jsem si, co ty lidi inspirovalo k tomu, že do toho takhle šli. Nakonec jsem to pochopil, když se mi do ruky dostali dva sešity. Byly to knihy pro berní úřad Sedláka Millera, jednoho z velkých autorů těchto betlémů. A zjistil jsem, že on měl otevřený ten betlém prakticky denně. Tento nebyl bourací betlém, kdokoliv přišel, kdykoliv, tak Sedlák provedl. A já jsem v knize zjistil, že on přiznával berňáků kolem těch 12 000 korun. A 12 000 korun a z toho 3 000 a 4 000 dělali naprosto běžně, dělala Krippenschau, to bylo tam v kolonce mezi knoblochem a nějakou jinou zeleninou ještě. A tam jsem pochopil, že to bylo asi trošku jiná, že ty betlémy byly i docela slušným zdrojem zdejší obživy. Říkají pamětníci, když se povedla adventní neděle, tak se tady zvonění rolniček, které byly na postrojích konů, samozřejmě, že jinak se sem do Krištofáku ani zajet nedalo, tak se ozývali do hlubokého večera o tu adventní neděli, protože se sem jezdilo od Mnichovo hradiště až tady po sousední Žitavu a tak dále. Pravda je to, že to byl náročný výlet, protože samozřejmě kočí, samozřejmě hospodář byli povinni v těch 13 hospodách, které tady byly, vyzkoušet také kvalitu grogu, kvalitu punče a tak dále. Takže to býval celodenní hezký výlet a říkám, těch betlémků tady bylo, byly tady 6 betlémků, které měly mezi těmi 10-15 metry čtverečními a také tady byly 4 betlémy, které měly od těch 20 metrů až do 35 metrů čtverečních. Ten 35-metrový, ten vidíte za mnou v pozadí, to je betlémek sedláka Millera. Je to takzvaně orientální betlém, protože původní betlémy se tady vyráběly jako betlémy tyrolské, protože, jak jsem říkal, tady převaha obyvatel německých. Až v roce 1928 po návštěvě výstavy v Mimoni zdejší betlémáři přešli na výrobu takzvaně orientálních betlémů, protože to pro ně bylo novum. Takže podle fotografií v knize Věčné město, v knize o Jeruzalémě, začali vyrábět svoje takzvaně orientální betlémy, z nich největší, tady ten za mnou, ten Miller, měl 35 metrů čtverečních. Bohužel máme z něho tak asi třetinu. Chybí i největší budova, z té tady měl jeden svazák králíkárnu po válce nějak a ta bohužel na tom dvorku vydržela akorát tu jednu zimu. Tato druhá místnost naší výstavy, zde jsou betlémky, víte, já se velice, velice pečlivě snažím o to, aby tady byly vystaveny v našem muzeíčku pouze betlémy, které se tady v obci vyráběly, anebo betlémy, které se tady používaly. A právě v této části máme betlémky, které se tady používaly. Máme tady betlém ze zdejšího kostelíka také samozřejmě. A pak tady máme jeden betlémek France Paula v tom orientálním stylu. Ale jinak tady jsou betlémy, cikorkové betlémy, betlémy kralické, betlémy krkonožské, nějaké papíráčky a prostě to, co se tady běžně používalo. Není problém dát dohromady výstavu, kde by bylo třeba 300 betlémů samozřejmě, ale já myslím, že betlém z Konga, z kokosových ořechů, tady úplně není to pravé ořechové. Takže se opravdu snažím o to, aby to bylo pouze o betlémech tady vyráběných anebo betlémech tady používaných. Jednu zajímavost tady máme také, betlémek od inženýra
Jirky Valeše. To je betlémek, který dodělával po svém otci. A Jiří Valeš je velice bezvadný betlémář a nedávno řešil veliké dilema, je to asi tak 4 roky. A to dilema bylo, jestli v Ložnici Valešova nebo jeho pohybový betlém. Můžu vás potěšit, zvítězil jeho pohybový betlém. Je to nádherný betlémek, je to betlémek, jehož figury mají třeba 6-7 pohybů. Je to něco opravdu neskutečného. A od tohoto člověka tady mám zapůjčené také betlémky. Je tu ten betlémek jeho otce. A jsou tady některé cikorkové betlémy. U těch cikorkových betlémků existovaly dva druhy reklamy. Když v čase adventním přišlo obchodníkovi s koloniálním zbožím, když přišla cikorka, on odevřel bednu a uvnitř té bedny na vrchu leželo 50, 100, 500 podle velikosti kšeftu v takových archových betlémků, jaké tady uvidíte, tak je u nás na výstavě. On je rozdával potenciálním zákazníkům nebo těm, které chtěl udržet, protože od firmy je měl zdarma, takže je zdarma dával. A pak byl druhý typ reklamy a ten se mi líbí mnohem víc. Tom bylo zajímavé v tom, že najednou začali velice ochotně, podezřele ochotně chodit nakupovat děti s maminkou, s babičkou. Motiv toho byl velice prostý. Potřebovali maminku nebo babičku přesvědčit o tom, že je potřeba koupit cikorka, protože koukali, že doma žádná není. Chudinka zpitomělá babička koupila cikorku, přestože jí měla 6 kilo doma a dítě hned tak přišli domů, odevřelo balíček a z balíčku vytáhlo takovou jednotlivou cikorkovou figurku, jak tady uvidíte na výstavě. Když už jí mělo, vyměnilo ze sousedovi s Pepikem, u nás to byl Seb, že ano, jak jsem říkal, většina obyvatel německých, a takhle si stavěli betlémky. Také vidíte, že nějaké bláznivé kindervajíčko nás tady úplně nevzruší, že jsme tady s podobnými věcmi pracovali už před sto lety. Zajímavé bylo to, že ty firmy cikorkové, když tohle používali, pak zjistili, že to není to pravé ořechové, protože dělají reklamu i firmám, cikorkovým balírnám dalším. Proto, aby se nemohli ty jejich betlémy kombinovat, začaly ty figury vyrábět různě veliké, až se dopracovali k tomu, že znám třeba betlémek, kde darovníci, to jsou ti, co Ježíškovi nesou do chléva dary, tak je betlémek, je to živnostenský betlémek, je tam komíník, cukrář, pekař a tak dále. A dokonce právě betlémář inženýr Jiří Valeš už mě leta se z něj snažím vylomit betlémek, kde darovníci jsou zdatní sokolové, je to sokolský betlém, který nesou Ježíškovi ve svých slavnostních krojích do chléva dary. Ale co mě tam nejvíc fascinuje, je anděl dobré vůle, který normálně nad chlévem je s nápisem Na výsostech Bohusláva. Ano, tak tam je nahrazen samozřejmě také zdatným sokolem, který ale ve svých svalnatých pažích drží nápis se sokolským pozdravem Nazdar. Jirův betlémek je dílko, které je zajímavé nejen tím, že má trochu větší rozměry, nejen tím, že leží v překrásném Krištofově údolí proti lidově baroknímu kostelíku, ale vidíte, že je to i dílo, které je filozoficky pojmuté trošku jináč, než ho pojímali betlémáři, kteří většinou dělali klasický betlémský chlév nejsvětější rodinou. Josef Jíra postavil ten betlémek formou triptychu. Levé křídlo Herodes, vraždění nevinátek, střední část je klasický betlémový chlév a pravé křídlo je útěk nejsvětější rodiny do Egypta. Vidíte, že je to takový poem, takové vyprávění o tom podstatném, co se kolem toho zrození událo, co se kolem toho zrození píše v Bibli. Je to dílo, které pro to Krištofovo údolí se stává pojmem a součástí toho Krištofova údolí. Bohužel se nám teď stala taková dost nemilá věc, že na spojnici mezi tím lidově barokním nádherným kostelíkem a Jirovo betlémem
byl odcizen Jan Nepomucký, socha, která zdobila nádherný lidově barokní mostek, a to nám ten střed obce, myslím, dost pokazilo.